Tak a já u intuitivního vzkazu vítám raky. Raky nejenom ve slunci, ale i v luně, v Venuši nebo ascendentu. Tak dneska budu vykládat pro vás z andělských karet. Dezré tužby. Ne, nyní nejsou příznivé podmínky. Počkejte nebo se pohlédněte po dalších možnostech a požádejte anděli o pomoc a vedení a útěchu. Tak rád se něco přejí. Maja, v tomto období vám pomáhá studium a vzdělávání naplňovat vaše životní poslání. Andělé vás tímto procesem provedou a pomohou vám s ním. Serena, jsem anděl hojnosti. Dostanete peníze, které potřebujete. Bůh se postará o to, jak. Zachovejte víru. Tak tady se láme trošku více věcí, ale pojďme na poradce. Tak vy si něco přejete. Ale já to zkusím vysvětlit, jak nejlépe dovedu, aby to nebylo komplikované, protože někdy, přiznám se, umím se do toho zamotat. Tak, vy máte tužby. A tyto tužby, které vy máte, nepřichází v určitou rovinu manifestace, neboť Maja je, řekněme, osobní růst. A vy budete se muset podívat na své tužby, protože nemusí být kolikrát, řekněme, konkrétní. A já to vysvětlím. Desiré v podstatě ukazuje tužbu. A ta tužba může třeba vypadat... Ta tužba je třeba, já nevím, mít třeba rodinu. Nebo být šťastná v rámci rodiny. Nebo vytvořit třeba harmonický domov. Nebo, řekněme, prostě být jenom šťastná. Jenomže vaše desire je v tomto směru, nebo vaše tužby jsou vyloženě konkrétní a napojené na konkrétní třeba věci nebo konkrétní lidi. A Maja vás slyší. Maja vás slyší. Maja ví, co si skutečně přejete. Ale Maja se snaží, abyste šli víceméně opravdu do hloubky a vlastně propojili ty tužby s tím, co skutečně vaše duše žádá. Například, řekněme, že si budete přát... Řekněme, že si třeba budete přát, řekněme, být úspěšný třeba v práci. Ale je to jako kdybyste chtěli být úspěšní v práci, ve které být prostě nemáte. A tak potom můžete být frustrovaní, snažit se, tlačit to, makat třeba na sobě. Ale řekněme, je to jako kdyby v té konkrétní práci, ve které jste, a je to jako kdyby to prostě nešlo. A tudíž stojíte a čekáte, možná ono to někdy přijde. Možná musím pravděpodobně víc zabrat. Nebo ještě nepřišel ten čas, kdy prostě zářit mám. Nebo kdy mám prorazit. Kdy můžu být prostě úspěšná, tak čekáte. A možná se i snažíte. Ale Maja vám tím chce říct úplně něco jiného. To znamená, že ta tužba být úspěšná a je o tom, že Maja potřebuje, abyste tam měli trošku více času rozpoznat, že vy můžete být úspěšní, ale ten pohled se musí změnit. To znamená, že úspěch mi nikdy nebyl. Úspěch mi nikdy nebyl otvírán. Ale to já jsem byla, řekněme, v práci, hnala se
a snažila se, ale možná na špatném místě. Ten úspěch vám nikdy není odepřen. Ale je tam čas a vývoj uvědomit si. Mám se snažit více a čekat na ten úspěch? Nebo je určitá pravděpodobnost, že to štěstí nebo úspěch mě čeká úplně někde jinde? A Maja vám dává opravdu příležitost si na tyto věci přijít sami. Maja vás na nic netlačí. Maja jenom opravdu pozoruje, jak se sebou pracujete. A jak vám určité, řekněme, signály vesmíru, vaše intuice, vaše tužby, jak vy s nimi dokážete pracovat a jestli to chápete nebo jestli tomu rozumíte. Protože obě karty, jako Maja, tak Serena, jo, ukazují, že jste na špatném místě. Další příklad. A řekněme, že vaše duše se řekne konkrétní, ne, vaše duše si řekne tužbu anebo přání. Já chci mít třeba láskyplný vztah, já chci být prostě šťastná, chci mít svou spřízněnou duši. A teď je tady Maja. A Maja je tady, řekněme, opravdu osobní vývoj plus intuice, takže já budu pokračovat. Takže to přání může být takové, já chci mít třeba prosperující harmonický vztah. Maja není žádný blokátor, ale řekněme, že tam, kde je tužba, tam je i snaha. Tam dokáže být i opravdu, řekněme, ukrutná trpělivost. Ukrutná třeba snažení. Jo, kdy my si na ty výsledky počkáme. A v případě, že tato tužba bude, chci prostě být šťastná třeba s mužem, nebo chci být prostě v láskyplném vztahu, tak ty tužby se nenaplňují. A ty tužby se nenaplňují z konkrétního důvodu, protože Maja vám dává prostor dospět, vyzrát a použít veškeré smysly. Nejenom vesmír, ale i vaši intuici, a všechny tyto věci, až si přijdete na to, že možná nemám, řekněme, smůlu v lásce. Možná nejsem ani, řekněme, ta nešťastná, anebo ne s tím štěstím, které přijde třeba na práci a kariéru. Ale možná je to to, že jsem prostě na nesprávném místě s nesprávnými lidmi. To, co vlastně ty karty chtějí jako zkráceně, vyloženě říci, je, že cokoliv jsou tady vaše tužby, ať je to cokoliv, ať je to láska, ať je to práce, ať je to třeba mír, ať je to vědomost, ať je to cokoliv, po čem vaše mysl touží, tak Maja říká, tyhle věci ti nikdy nebyly odepřeny. Ale součástí těch tvých tužeb je si uvědomit, jestli jsi správně. Pokud například toužím po lásce a ono to nejde buď ani manifestovat, nebo nevidím vytoužené výsledky, Maja vám dává tolik opravdu času dozrat a přijít si na ty odpovědi sami. Dokud vy si nepoložíte otázku, nebo dokud to všechno nezačne zapadat a vy, řekněme, nezačnete přemýšlet nad tím, možná v této práci třeba někdy neuspěju. Možná to není to, co bych tady měla dělat v tomto času prostoru a s těmito nástroji a s touhle mou energií. A co když je můj úspěch zaručen někdy úplně jinde? Stejně tak to jde v lásce. Já toužím v podstatě po lásce. Ale láska mi nikdy nebyla odpíraná. Důvod, proč nevidím vytoužené výsledky, může být jednoduše proto, protože toužím, aby mě nesprávná žena nebo nesprávný muž miloval. Ale láska mi nikdy nebyla odpíraná. A Maja chce, abyste tyto věci viděli sami za sebe. Vy si na to máte přijít.
postupným vývojem. Protože Serena v podstatě ukazuje, že jakmile si určité věci uvědomíte, že tady není, řekněme, žádný limit, jakoby u vás konkrétně, co se týče vašich tužeb, tak až pak uvidíte, jak věci skutečně zapadají do vašeho života. A kdy uvidíte, že vaše tužby se dokážou naplnit, že i vy můžete být, řekněme, úspěšnými třeba ve své práci, že i vy můžete být šťastní v rámci, řekněme, vztahu, partnerství. Ale otázka tady na vás, konkrétně Maja ji vám dává. Kdy uvidíš, že láska tě nikdy nebyla odpíraná? A kdy se začneš pokládat otázku, že tvé tužby jsou spojené s nesprávnými místy a s nesprávnými lidmi? Ta láska je přímo před tebou. Ten úspěch je přímo před sebou. Ta prosperita je přímo před tebou. Ale až si uvědomíš, že jsi na nesprávném místě, díky tomu tyto tužby vždycky zůstanou jen tužby. Serena ukazuje naopak, že kde je tužba, jsou i výsledky. Ale když jsme propojení a jsme na správném místě, ale Maja je vyloženě osobní růst. Na mnohé věci, do mnohých věcí jsem dozrál, na mnohé věci jsem si přišel, na mnohé otázky jsem našel odpovědi. A pak je tam ta realizace. Já jsem nikdy nebyla neúspěšná. Já jsem nikdy neměla, řekněme, smůlu na chlapy, smůlu na ženské. Možná má smůla ležela v tom, že jsem miloval nesprávné ženy nebo milovala nesprávné muže. A ty tužby ležely právě v tom, že nesprávné lidi jsem chtěla, aby mě milovali konkrétním způsobem. Což se nikdy nestalo, díky tomu mé tužby zůstaly v realmu tužeb a ne výsledku. Takže milí radce, ať si přejete cokoliv a vidíte, že ta tužba stále ve vás roste, že o to víc chcete být třeba úspěšní, o to víc chcete lásku, zeptejte se sami sebe, kdo je okolo vás a na jakém místě jste. Je velká pravděpodobnost, že na těchto místech s těmito lidmi se vytoužených výsledků nedočkáte. Ale jak říkám, s Majou si na to budete muset přijít sami, protože je to vaše úroveň moudrosti a dozrávání. A pak pochopíte vlastně tu hojnost. Že vždycky to tady bylo, ale že to třeba dalo čas, než jste si uvědomili, že třeba pláčete na špatném hrobě, nebo že si klidně třeba zlomíte záda a kolena, nohy, a že se třeba udřete v nesprávné práci. A díky tomu tady pak vzniká s kartou Desire trpkost. Trpkost, nevíra. Trpkost, hořkost, nevíra. Protože mé tužby, mé plány zůstaly nenaplněné. Ale Maja říká, není to tak, ty si na to budeš muset přijít. A až si na to přijdeš, uvidíš, jak prosperující se vždycky byla. Nebo vždycky byl. Tak jo, a to byl intuitivní vztah. A to byl intuitivní výklad pro znamení raka. Nejenom ve slunci, luně, Venuši, po případě ascendentu.